Kobeřicích oslavili v areálu školního hřiště Den dětí. Úvodní slovo si vzali samotné děti, které si pod vedením svých pedagogů připravili různá vystoupení. Pro děti byly připraveny také různé sportovní aktivity. Mezi dalšími atrakcemi je kolo štěstí, skakací hrad, malování na sádru, což je taková zajímavost. Dále si děti mohou zakoupit míchané nápoje, které jsou originál pro děti. Kdo chtěl nabrat sílu, měl možnost u dobrého jídla a pití. Pro všechny zúčastněné je připraveno občerstvení v podobě opečených stejků, párku v rohlíku, prodej piva, nealko a jiné občerstvení. Pořadatelem celé akce se stalo Sdružení rodičů a přátel školy. Ráda bych poděkovala všem sponzorům a všem, co se podíleli na organizaci. Celý tento den byl o dětech. Ty si také připravili krásná představení z Kobeřic, Markéta Aníková.